předhůří Bílých Karpat vévodí širokému obzoru legendární hora Velká Javořina. Ve výši 972 metrů nad mořem činí u Straňanského průsmyku jako němý svědek bouřlivých dějin, které tudy procházely s karavanami kupců i s armádami dobyvatelů a nájezdníků, putujících po dávné jantarové cestě, skřížené ve středověku cestou českých vyzvědačů, navazující na ostřihovskou cestu královskou. Z vrcholku Javořiny můžeme zahlédnout protilehlé modravé horizonty moravských i slovenských hor, které jako věnec zdobený bílými útesy skal a zříceninami hradů ohraničují svérázný podjavorinský kraj. Zde čas od času zemská hranice rozděluje státy, aniž by jakkoliv mohla rozdělit národy a obyčejné lidi, kteří zde žijí. Hora má svou znešenou krásu v každém ročním období. Září bělostnou zimou i rozkvetlým létem. U bočí porůstá bukový, javorový a lipový prales. Najdete zde vzácný mléčivec alpínský i velké koberce sněženky pravé. Žije tu chráněný salamandr skvrnitý, slimák modranka karpatská i největší chvostoskok. Na rozkvetlých lukách poletují v překvapivém množství motýli jasoni Parnasius mnemosine. Na téměř 83 hektarovém přírodním areálu hory bylo dosud zjištěno 198 živočišných druhů. Javořina je skutečným středobodem této části moravskoslovenského pomezí. Skýtá nádhernou pohledovou dominantu divákům ze všech světových stran. Není divu, že se také proto stala častým námětem moravskoslovenského folkloru. Geografické podmínky, stížená dostupnost a hospodářská uzavřenost podjavenského kraje, ale rovněž i tvořivé oboustranné přejímání moravských, slovenských i karpatských kulturních vlivů zde za staletí vytvořilo svébytnou lidovou kulturu se zachovalými starobylými zvyky, písněmi, pověstmi, tanci a kroji. Kouzla, čáry, ale i zbojnictví kvetly v tomto kraji ještě nedávno. Svědčí o tom oblíbená píseň o zbojnících, co zabili Žida. Vypráví snad o družině synků Tučkovců, vedených čarostřelcem otcem Janem, které až roku 1850 žandáři konečně dílem schytali, dílem postříleli, ale tím jim zajistili zároveň věčný život v lidové písni. Slavnou postavou známou z Javořiny byl současník Tučkovců Gajdoš Filus. O jeho dudách šla pověst, že jsou očarované a nutí nohy tanci. Javorinka šedá, kdože pod ňou sedá, uherští zbojníci, zabili tam Žida. Preco ťa Židáčku, preco ťa zabili, pre malú maličkosť, pre zlaté hodiny. Jak ho zabíjali, tak mu povídali, nepůjde Židáčku, z Uher do Moravy. Veľká Javorina, hora opradená povestiami, sa stala v minulom storočí pamätným miestom bratstva Čechov a Slovákov. Tu sa na spoločných výletoch stretávali slovenskí a českí študenti, umelci, kňazi, učitelia, politici i prostý ľud. Demonstratívne slávnostný charakter nadobudlo stretnutie v auguste roku 1845. Na podnet národného buditeľa Samuela Jurkoviča tu so svojimi priateľmi z Moravy oslávili nitrianski Slováci prvé číslo slovenských národných novín, v ktorých vydavateľ a redaktor Ľudovít Štúr prvýkrát použil stredoslovenské nárečie, základ spisovnej slovenčiny. V roku 1847 na Javorine slovenskí a českí študenti nadšene privítali kultúrno-politickú prílohu týchto novín pod názvom Orol Tatranský. V revolučnom roku 1848 skladali prísahu na Javorine slovenskí dobrovoľníci vedení Jozefom Hurbanom a na jeseň toho istého roku
sa stretli s Maďarmi v bitkách pri Brezovej a Starej Turej. Povstání, ke kterému se přidávali četní dobrovolníci z Moravy, mělo přinutit maďarskou vládu k demokratickému uspořádání národnostních poměrů. V září 1848 byly Hurbanovy oddíly zatlačeny až k moravským hranicím mezi obce Lubinu a Vrbovce. Na úbočích Velké Javořiny v Bukovém lese směrem ke Kamenné Bůdě sváděli povstalci a jejich čeští spojenci vedení Josefem Václavem Fričem svou poslední velkou bitvu. Po porážce povstání uprchli rebelové stíhání uherským zatykačem na Moravu. Zde byli sice 28. září 1848 někteří vůdcové vzpoury zatčeni a internováni v Uherském Ostrohu. Je však příznačné, že na výzvu stoličného soudu v Senici k vydání stíhaných osob odpověděl uhersko-hradišský magistrát, že tyto osoby se nikde v okolí nenacházejí. Zostřený režim na zemské hranici se tenkrát ovšem nijak nelišil od režimu mezi dvěma cizími státy. Vyhláška Moravskoslezského prezídia povolovala přechod jen na 3 místech v Hodoníně, Starém Hrozenkově a Jablunkově. Platily přísné celní a pasové předpisy a nutnost cesty za hranici bylo třeba prokázat u krajského úřadu. Ilegálně ovšem dál hranice překračovali nejen maďarští emisaři a pašeráci, ale i Slováci prchající před represemi a násilnou maďarizací. Tak přecházeli z Uher do Moravy po javorinských chodníčcích hlavně slovenští intelektuálové, jako byl farář Jan Němčák z Dolní Súče nebo okresní komisař Ignác Štětina ze Sobotiště. Ale ako napísal roku 1946 Dušan Jurkovič, nie je hraníc mimo tie, ktoré vytvorili maďarskí žandári a rakúski financi. Môžeme si s pýchou spomenúť, že už naši dedovia a otcovia tieto hranice rúcali a my kráčame v ich stopách. Československé kontakty na Javorine sa v slávnostnej podobe obnovili v auguste roku 1860. Z moravské strany setkání organizovala beseda z Uherského Ostrohu. Mezi účastníky nechyběl ani lubinský rodák, farář Josef Ľudovít Holuby. Tento etnograf, publicista a světově proslulý botanik, přítel Alojze Jiráska, nejednou dokázal pregnantně vyjádřit samou podstatu československé vzájemnosti. Od môjho dobrého otca, ktorý zomrel na porážku ako farár Lubinský v Nitrianskej župe, som už ako chlapec slýchával, že sme my potomci rodiny Českobratskej, ktorá po bitke na Bielej hore pri Prahe, aby sa vyhla krutému prenasledovaniu pre vieru, dosťahovala sa na Slovensko, kde sa v Senici poctivo živila vyrábaním súkna. Na tom som si už ako chlapec mnoho zakladal, že koreň našej rodiny siaha až do Čiech. A tu je aj prameň mojej iskrenej a neohraničenej lásky a úcty k bratskému českému národu. Při cymbálové muzice legendárního primáše Samka Dudíka doktor Hurban přednášel plamenné protesty proti neutěšeným národnostním poměrům v Uhrách. Avšak navzdory maďarským pohrůžkám a zákazům se Češi a Slováci znovu sešli na Javořině 22. srpna 1867. Slovanský sraz, schůzka více než 200 osobností z oblasti kultury, umění a politiky, souvisela již také s vrcholícím národnostním hnutím na Slovácku, které se dosud manifestovalo spíše jen při cyrilometodějských poutích na Velehradě, ostatně i tam se Češi a Slováci setkávali. Pevná tradice javorinských výletů byla z moravské strany převážně dílem čtenářských a pěveckých besed z Uhersko-Hradišska, Uhersko-Brodska, Ostrožska, Strážnicka a Hodonínska. Schůzky se konaly vždy koncem července. Výletníci sa zhromažďovali pri Zvodníckej studienke na lúke na kraji Bukového lesa. Miesto, kde sa rečnilo, vyhrávalo, spievalo a tancovalo, zdobievali májky zhotovené z javorových vetvičiek. Ľudia z okolia prichádzali peši,
Moravania od Uherského Hradišťa a Uherského Brodu zvyčajne prichádzali na vozoch a privážali hudobníkov, i jedlo a pitie. Na slávnostiach niekedy účinkovali aj 4 muzikantské bandy. Slávnostná zábava trvala dlho. Počas jasných nocí bolo možné z hory vidieť žiary svetiel nad Viedňou. Ráno sa výletníci potešili pohľadom na východ slnka. Len počasie niekedy slávnostiam nežičilo. Potom nepomáhalo ani ukryť sa pred dažďom pod obrátenými rebrinákmi. Až v lete 1887 pod hrozbou prísnych trestov bolo stretnutie premiestnené za moravskú hranicu do Filipovho údolia pri Veľké nad Veličkou a neskôr i na iné miesta, na Kopanice u Sabotu, na moravskú stranu pohraničnej lúky Tomčalky a dokonca i do slováckej Búdy v Luhačoviciach. Tradíciu bratských vzťahov udržiavali mešťanské besedy z Uherského Hradišťa, Strážnice, Hodonína a pobočka Československej jednoty, založená v Uherskom Brode v roku 1902. Setkání bratrských národů na Javořině v roce 1907 brutálně rozehnali četníci, které povolal novoměstský Služný. Myšlenka vzájemnosti přesto neochabla. Z moravské strany pro ní usilovně pracovali slováčtí umělci a vědci jako Joža Úprka, František Krec, Josef Černík, Josef Klvaňa a mnozí další. Na pravidelných poradách Československé jednoty v Luhačovicích v letech 1908 až 1913 zazněl opakovaně požadavek po spojení českých zemí a Slovenska v jednom federativním státním útvaru. První světová válka spojila české a slovenské legionáře pod společný prapor, který pak i v Podjavorinském kraji svobodně zavlál v roce 1918. Po vzniku Československej republiky vyzvali doktor Blaho a sochár Úprka verejnosť k účasti na sneme drobných pracovníkov, ktorý sa uskutočnil dňa 5.8.1922. Starí, mladí, chlapci, hore sa na Javorinu. Obnovme tie staré významné výlety javorinské. Na javorinskom výlete v roku 1923 bol tiež položený základný kameň a v roku 1924 bola slávnostne otvorená chata, pomenovaná po doktorovi Holubim. Chata v roku 1926 vyhorela, ale už o 3 roky bola obnovená. Posledné československé zhromaždenie pred druhou svetovou vojnou sa na Javorine zišlo z iniciatívy Štefánikovej spoločnosti 25.7.1933. V rokoch vojny sa podjavorenský kraj stal dejiskom ozbrojeného odboja Slovákov a Čechov proti nacizmu a fašizmu. V Bielých Karpatoch operovala obrana národa a partizánsky oddiel Hurban. Po oslobodení dňa 1.9.1945 bol na Javorine usporiadaný prvý národný zjazd Československej vzájomnosti. V duchu hurbanovského hesla tu bratia vždy sa stretať budú, tu vernosť prisahať si budú, zišlo sa 25 000 Slovákov a Čechov a v roku 1947 na druhom zjazde ich bolo ešte o 5 000 viac. Následujúcich 17 rokov sa na Javorine konali len drobné výlety, pretože veľké slávnosti čiastočne nahradila družba Čechov a Slovákov v Starom Hrozenkove. Až oslavy 20. výročia Slovenského národného povstania oživili starú tradíciu. V rokoch 1965 až 1979 sa na Javorine pravidelne poriadali dvojdenné slávnosti. Ich nadmerne politický akcent bol síce poplatný komunistickému režimu, avšak ich podstatný zmysel a kultúrny rozmer si uchoval rídzu hodnotu. Po roku 1979 sa slávnosti poriadali len každý druhý rok a od leta 1987
boli na čas premiestnené na roh pri Lubine. Nová kvalita slávnosti Bratstva Čechov a Slovákov na Javorine vznikla 7.6.1990, kedy sa na Pamätnej hore zišli vrcholné štátne reprezentácie Slovenskej republiky a Českej republiky a kedy tu, na mieste niekdajšej uhorskej hranice, bol v predvečer prvých slobodných volieb vstýčený pamätník česko-moravsko-slovenskej vzájomnosti, dielo akademického sochára Olivu. Symbolizuje, že napriek všetkým premenám na politickej mape Strednej Európy sú si ľudia na moravsko-slovenskom pomedzí stále rovnako blízky. Ke genezi a významu současné podoby slavností se výstižně vyjádřili starosta obce Bzince pod Javorinou inženýr Jan Kovačovič a poslanec parlamentu České republiky inženýr Jaroslav Plachý. Po roku 89. slávnosti začal organizovať prípravný výbor zložený z dobrovoľníkov. Slávnosti bohužiaľ boli veľmi spolitizované. Bola to viac menej prezentácia politických strán, ktoré sa snažili ovplyvňovať ľudí a prezentovať svoj politický program. Vtedy mi napadlo, že toto nie je správne, že slávnosti sú ani pre ľudí, ale pre politikov a mojou snahou bolo toto zmeniť. Tak sme sa dali dohromady 4 starostovia, veci sme premysleli, dotiahli sme to do konca a slávnosti od tej doby sú v podstate bez politiky. Slavnosti Bratrství Čechů a Slováků mají letos 154 letou tradici. Tato tradice nás zavazuje. Je dokonce delší než společná existence v našem společném státě. Já věřím, že nás tato tradice zaváže natolik, abychom se spolu sešli v Evropské unii. Náročné přípravy slavností Bratrství Čechů a Slováků na Javořině dnes opravdu nezahrnují čistě jen technické či organizační záležitosti. V průběhu celého roku se představitelé zúčastněných obcí a měst setkávají také při nejrůznějších příležitostech, vyměňují si zkušenosti, ale hlavně mezi sebou stále prohlubují upřímné osobní přátelství. Dnešní podzimní den, kdy provádíme tento akt a zasazujeme strom republiky, je o to významnější, že využíváme přítomnosti zástupců měst a obcí našich příhraničních okresů v našem městě, kteří připravují program setkání Čechů a Slováků Javořina 99. Vám to pomůže? Tak. Takže teď máme házat, jo? Tak, pánové, já se budu držet. Počkej, to je všecko. No, dobré. Nechal to si Jurvík podržat a teda zahrnám bez kabáta. Nech tá lipa mohutně, nech připomíná dnešní den. V roce 1998 na pracovní schůzce v Uherskohradišském klubu kultury se postupně vyslovili za všechny přítomné tehdejší starostka obce Vaďovce, starosta Vlčnova, primátor Nového Mesta nad Váhom, primátor Trenčína, starosta Uherského Brodu, starosta Veselí nad Moravou, starosta Lubiny, starosta Hodonína a přednosta Městského úřadu Nového Mesta nad Váhom. Chcem povedať, že toto cítim ja osobne ako vec srdca a citu, nie ako rozumu, nebola to rozumová akcia. Myslím si, že tá Javorina je pre nás, môžem to povedať tak možno ľudovo, ako matka, ktorej sa všetci utiekame, či z jednej strany alebo druhej. To bylo setkávání jenom přátel z jedné strany Velkého kopce a druhé strany Velkého kopce, ale v dnešní době, kdy došlo k rozdělení Československa na Slovensko a na Čechy, na Českou republiku, je to setkávání zase těchto přátel, ale zároveň i setkávání dvou národů na takové neutrální půdě,
a neformálním způsobem. Podľa môjho názoru majú tieto vzťahy veľký význam, pretože národy český a slovenský a moravský sú úzko späté dlhodobo. Majú spoločnú tradíciu, históriu, to znamená, že aj napriek tomu rozdeleniu Československa v roku 1992 naše vzťahy, ktoré medzi nami boli vybudované a ktoré boli deklarované stretnutím Čechov a Slovákov na Javorine, pretrvávajú. Som toho názoru, že aj pretrvávať budú, pretože tieto bratské národy zostanú vždy bratskými. Ja si myslím, že tieto vzťahy nadobúdajú čím viac na razancii a potrebe, hlavne od doby, keď sme sa rozišli, i keď mierumilovnou, slušnou cestou, ale čím ďalej tým viac zrastá potreba vzájomného stretávania sa a výmeny skúseností. Ľudia z obidvoch strán našej hranice žili spolu, tvorili spolu, dokonca sa spolu ženili, vydávali a toto puto je i doteraz veľmi silné. Pevne verím, že javorinské slávnosti aj pre budúcnosť ukážu, že tieto dva národy, Češi a Slováci, patria neodlučne k sebe. Já se domnívám, že protože žijeme dnes na hranici, že ten význam je velmi velký, že demonstrujeme to, že když před 152 lety tato tradice vznikla, setkávání Čechů a Slováků, právě na této dnes pro nás na posvátné hoře Javořině, že je to jednak naší povinností tyto tradice udržovat a jednak, že ne pro sebe, my to víme, ale pro lidi, kteří žijí ve vzdálenějších krajích od té Javořiny, demonstrovat naše přátelství a naši sounáležitost a úzké svazky, které tady staletí na této hranici máme. Já si myslím, že to akce, která by neměla zahynout a měla by pokračovat bez ohledu na státní zřízení v České republice, ve Slovenské republice. Slávnosti Bratstva Čechov a Slovákov v roku 1998 si myslím boli veľmi úspešné, najmä preto, že predchádzajúci rok boli povodne na Morave, ale čiastočne aj v našej oblasti, najmä na Starej Turej a Moravskom Lieskovom, takže vlastne bol rok oddychu a keďže vyšlo veľmi pekné počasie, takže tieto oslavy to bolo vidieť aj na tých ľuďoch, pretože prišli v hojnom počte, myslím si, že tu bolo okolo 3000 ľudí, ktorí sa zúčastnili týchto oslav. Boli to oslavy spontánne. Já si myslím, že javorinské slavnosti mají význam právě v tom, že to je záležitost obcí pod tou Javorinou, že to je záležitost představitelů těchto obcí, kteří to organizují, kteří se vlastně znají nejlépe, kteří se znají z minula, kdy ještě ta hranice nebyla a kteří právě znají problémy lidí na obou stranách a ví, jakým způsobem dostat do tuto myšlenku, realizovat, aby to přátelství na obou stranách stále trvalo. No, z práce vo výbore mám veľmi dobré pocity. Myslím si, že celý organizačný výbor ako taký je to skupina nadšencov, ktorí nejako prijali myšlienku Bratstva Čechov a Slovákov jak v minulosti, tak myslím si aj v súčasnosti a je ich takou nejakou povinnosťou tieto slávnosti udržať aj do budúcnosti. Prípravný výbor slávností je tvorený paritným zastúpením slovenských a českých obcí a riadi ho predseda, zvolený členmi výboru. Predseda menuje 2 podpredsedov, vždy po jednom z českej a slovenskej časti výboru. Vo funkcii predsedu výboru sa česká a slovenská strana každoročne striedajú. Pre potrebu organizácie a realizácie poriadateľských úloh výbor ustanovuje špeciálne komisie. Riadia ich predsedovia menovaných členov prípravného výboru slávností. Členmi týchto komisií môžu byť i ďalšie iné právnické osoby a občania Českej republiky a Slovenskej republiky, ktorí sa do tejto apolitickej činnosti zapájajú na základe dobrovoľnosti. Najneskôr vždy do konca mesiaca januára v roku, následujúcom po usporiadaní slávností,
Zvolá predseda prípravného výboru slávnosti celé zhromaždenie zástupcov obcí, prípravný výbor slávností a podľa potreby prizvaných členov komisií za účelom vyhodnotenia priebehu slávností a ich hospodárskeho výsledku. Na záver zhromaždenie volí nový minimálně 12členný prípravný výbor slávností. Jako určitý společenský akt, protože samozřejmě předseda sám o sobě by nic nedosáhl. Všechno, co se děje a všechno, co se podařilo, je vždycky kolektivním dílem. Slavnostní den na Javořině začíná. Od časného rána přicházejí lidé z okolních vesnic z moravské i ze slovenské strany. Pro přípravný výbor nastává poslední pracovní fáze, která korunuje celoroční úsilí. Ale ještě předtím, než bude na amfiteátru zahájen slavnostní program, vystoupí členové přípravného výboru na vrchol hory a položí květiny k pomníku Josefa Vavrouška, velkého ekologa a propagátora československé vzájemnosti. Pro návštěvníky slavností je ve stáncích pod Holubyho chatou připravena celá řada chutných lákadel, které zajisté potěší všechny smysly. Je postaráno také o suvenýry a zajímavé informace a propagační materiály obcí a měst. Již řadu let mají slavnostní také své vlastní příležitostné razítko a pohlednici. Tady nemusíte nikam spěchat. Všechno je na dosah a všude vládne pohoda a sváteční radostná nálada. K již zaužívanému běhu bratrství Hrnčiarove Javorina, který se stal neodmyslitelnou součástí programu, nedávno přibyla přehlídka exponátů předváděných spolkem Přátel historických motorových vozidel Čech, Moravy a Slovenska. V roce 1990 byly obnoveny aktivní vztahy mezi českým junákem a slovenským skautem. Od té doby se každoročně chlapci a děvčata setkávají na Javořině a pomáhají svým vedoucím ve společném skautském táboře organizovat nejrůznější hry a soutěže. Bývá to vždy velmi živo a někdy ani rodiče neodolají
a zapojí se do soutěží o sladké trofeje. V kultúrnych programoch slávností na Javorine sa vystriedali stovky súborov piesní a tancov, cymbálových hudieb, dedinských folklórnych skupín, detských národopisných súborov, dychových hudieb a speváckych zborov. Väčšinou to boli kolektívy z miest a obcí podjavorinskej oblasti, ale na Javorine vystupoval i slovenský ľudový umelecký kolektív a technik z Bratislavy alebo súbory zo zahraničia. Najčastejšie videli návštevníci slávností súbor Družba z Trenčína, z moravskej strany to potom bola Dolina zo Starého Mesta. Pripomeňme aspoň niektoré ďalšie súbory. Radišťan, Olšava z Uherského Brodu, Kopaničiar z Mijavy, Danaj zo Strážnice, Vršatec z Dubnice nad Váhom, Trenčan z Trenčína, Dubina z Hodonína, Považan z Považskej Bystrice, Velička, Skaličan, Svietlovan z Bojkovic, Otava, Brezová pod Bradlom, Kunovian, Pláňava zo Skalice. Čakajú sa odívečku vojenú, odjeknú, nerámne máš tu romačku červenú. Vojenú, odjeknú, nerámne máš tu romačku červenú. Javořina, kde kdysi gajdovali čarovné filuzové dudy, má stále své zvláštní kouzlo. Setkávají se zde lidé s lidmi, i minulost s přítomností. A nám tak dávají tušit budoucnost. Bratrskou budoucnost Čechů a Slováků. Ženský pěvecký sbor z Kněždobu zpívá téměř zapomenutou píseň, kterou zapsal Antoš Frolka a která zazněla jen jedenkrát na pohřbu velkého Slovakofila malíře Jože Úprky. Zpěvačky doprovází huci ze Strážnice a u cymbálu sedí Magda Mučková, Úprkova vnučka.
sa vám mal prihovoriť tým najľudskejším a najprostejším slovom, tak príjmite od človeka, ktorý už má tých pekných pár rôčkov na pleciach, a príjmite odo mňa takú prosbu, aby ste nenechali zhynúť túto tradíciu. Nad Javorinu ptáček zpívá. Nad Javorinu ptáček zpívá. Švarná děvčí